Arjen Ši je blízko. Ne. Talokina taky. Máš broadcasty. Ne, no. Pozor. Hlasit to. Ta lachna, co drží. I'm over. Řekni mu, ať broadcastuje ta lachna. Drží nám čahouna. Lachesis, can you broadcast? Broadcast what you have pointed? Tady ne, vedle. Ka, pojď blíž k jim, ne? Se snažím. Hurikán je u nás. We have Basilisk, Nebula and Alluvian are far. Hele, já jsem docela daleko. Od vás. No tak ty to řídíš, že jo? Oni asi pochytali. Ale oni, jestli je pochytali, tak jako... Pika, pojď k nám, Pika, pojď k nám. Zpátky, když ty to až odnogli. Když tě pochytali, ne, tak... Pika, pojď k nám, pojď k nám. Kurza je chycená. Kurza je chycená. Dan, kurza Dan. Kurzu probujeme, když se k ní dostaneme. Aha, game šli to. Střílejte kurzu. Už mám na ní taky bot. Střílejte kurzu. Overheat, jednu diotečky. Když tak jestli máte EOS na dostře, nemáte. Když tak jestli máte EOS, střelte toho EOS klidně. Bude tu hrozně. Ale střelte tu kurzu první. No, ní repou, že mi ji neprobím. Kurza má smart bomby, jo, kluci? Jo, teď kluci, šup. Ještě. Ještě. Co dál, Pika? To, Scimitar. Ještě broadcastu, Scimitar. Ještě není role. Ty vole, svině. Došli někomu munice, ne? Krabím. Jak jsou na tom loginy? Nedržíte? Jo, držíme. Jo, my držíme, Vika, pohodě. Vyklad ty vole, oni ho chytli. Oni drží celou dobu. Celý přehrát, anebo my nabíjíme. Ne, tak asi přebijem a pustíme. Já mám krátký. Já mám jako nabít, jako bych znova mohl, víš, jak se to... Jde dolů. O, pojďme. Tak co dál? Z toho si vykla? Pojďme, cílej loginy. Cílej jejich loginy, oni se na to vyserou. To probijete, jestli je máte na blízko. Utíkaj. Tak. A to EOS? No, prý, zkuš. Valgorna? Vedle nás? Ne, kurzu. Druhou. Okay.
Kurzu, jejich kurzu. Jo, jo. Je daleko od login. Teď, jo, to radí, teď to radí Fini. Někdo střílí tu druhou pro změnu zase. Výborně, jedna dole. Je od nás 33, ten scimitar, ten by byl dobrý, ty jsou papírový. Chudák Happy je chycenej. Koho střílíme? Chci mi to rá, ale pěkně střílí ty targety. Šup. Ještě ho nedržej. Střídáte to trošku moc rychle. Šup, Filip. Ještě. No, paráda, kuci, ještě. Pěkal s dolem svobodně. Výborně. Pěkal, co dál? To stojí to, ne? Výborně. Tak co teď? Elsa. Máš to tam? Ty to měníš docela rychle, víš? Je to... Tak dávej čísla a pak jenom hlas čísla, ne? Když oni vlastně neslyšej, sorry. Pěkně. Má zapointovaného Valgorna. Ale dáme potom. BSko, má hardenery zapnuté? Tak zkusíme. Kde je primárka? Hlazím primárku. Dej jim jedničku, dvojku, klidně nahlazím víc. Tak si mi nebo Bala? Bala. Run out of charges. Tak chceš připravit toho Hurika? No. A jak to poznáme, když tam jsou Borutka s Livova? A jo, tam Borutka je ten člověk, jiný. No, ten Boruk bude papírovější, přepnul. Jdou do Hurika, okej? Okay? No, teď oni to nestihnou přepnul. Jo, pardon. Jo. Potom zpátky toho Bála. Ty s tím jak je? Ten Boshi Goto je blízko. Kurzu, dobrá. Toho Bala si furt držíme. Máme rozhodit
pointy. Žádný nemáme, tomu radši neříkej. Já mám. Kurz zapadne možná. Jo, je dole. Je dole. Dál. Tak zase. Raimus Cimitar je od nás blízko, toho bych zkusil. Jo, máš pravdu. To už si nabijeme. Tak toho hraješ mu se dá? Začínají cílat loginy, jo, naše? Jo, já už ti to posílám. Nejdole, co dál? Musíme zlepit si. Zas nám tam visí dva. Kale, mají blízko Bazila. To Hype Aim. Už vidím. Oba dva jsou blízko. Dá ten... Ten Kovalský jedou. No, oni, přesně, oni totiž broadcasty Kovalskýho. No, ale sto, ten jde dolů. Stavujou se k domečku asi. Oni budou vstupovat, si myslím. Už by měli. Pěkně jsou daleko. Kovalský nic, co dál? Ten z toho bude blízko. A jen, co si kde si. Jo, ok. Potom další. Pojď si ho čapli. No. To probujem. Oni už to z toho nedávají. Když? No. Musíme trošku blíž. Pak to. Už ty vole, ty králo. Teď něco prošlo. Ten má zábavu. Teď ty vole, dobrý. Ne to druhýho? Jo. Si. Ještě si make jeden. To byl Bornad, no? Jo, konečně. Ty ho chceš, Vikas. Já ho chci, já si ho celou dobu... Ale všech ticho, všechny je zalokujte, protože oni se snaží do tetru. Zalokujte je všechny. Všechny si je lokněte. Koho můžete, tak lokněte. Aby nedostali tetr. Musíme k ním letět teda, abychom je zabili. No, letě další. Valgo, další broadcasty. Už asi zdráje. Už vzali. Ještě, ale ten Hagin je chycený od někoho. Hagina, schuďte. Morpower, Hagin je má point, Morpower má point. Burněte na něho. Jinak jim ustupuje do C4. Jo, mu zabubli. Skočil Stratos do C4. Ten barák, jak je na tom? Co opravil? Upravil. No, my jsme o nic nepřišli, že? Protože a my jsme ho stejně střílet znovu ten barák. Přišli, začni střílet ten barák znova, ten Astralis.
Oni možná poletí na C4, aha. To je ten Sanctuary, je tak? Ano, to je ten, co tady jsme u něho, celou dobu jsme u něho. Oni lítali přes 4. Ale jestli někoho můžete, můžete loknout, tak ho střílejte, protože já vidím, že tam bojují nějaké drony. ECčka. Nejde, nejde. Ta kapsle přistála v bublině, tu kapsli. No je mi kapsle. Bude brzdí, brzdí ještě. Chef Tetru. Nejde loknout. Zabijte tu kapsli. Není v Tetru, je? Kapsli zabijte. Nejde mi zalokovat. Ne, je v tom, on je v té hranici, nejde. Chvíli to vypadalo, ale už pak nešel. Ale teď je už mimo.